Krásné dobré odpoledne, Bystřice ahoj, zdravím vás, vítám vás všechny na slavnostním rozsvícení vánočního stromu. Pozdrav pan Bůh, děkuji za pozvání, přeji vám opravdu krásný dnešní večer a také celou tu adventní dobu. Před chvílí jsme slyšeli, že se už narodil pan, ale my budeme se připravovat na toho Ježíška, tak přeji všem, aby se každému dostalo to, co si přeje, aby opravdu ta doba byla dobou, kdy se připravíme dobře, abychom krásně prožili Vánoce. A teď předám slovo panu starostovi. Tak já vás po ruce opět vítám na náměstí v Bystřici na rozsvěcení vánočního stromku. Chtěl bych vám v krátkosti jenom popřát krásný začátek adventu, krásné prožití vánočních svátků, nejlepší vstup do nového roku. Nebudu to prodlužovat, nebudu to zdržovat, dám ještě na chviličku slovo panu faráři, malé modlitbě, jako obvykle, a pak teda bychom se vrhli na rozsvěcení vánočního stromku. Bože Otče, blíží se slavnost narození tvého syna, kterého jsi poslal na svět jako světlo. Ať nám i všem, kdo nás navštíví, tento vánoční strom po celý vánoční čas připomíná Ježíšovo poselství lásky, radosti a nebeského míru. S touhou tě prosíme, ať tyto vzácné dáry vstoupí pod střechy všech přibytků v našem městě a do srdcí všech, kdo pod nimi přebývají.
Ježíši Kriste, světlo světa, ty jsi přišel, aby byl skrze tebe každý člověk zachráněn. Ano, ty nás znáš takové, jací jsme, se všemi našimi slabostmi. Pomoz nám, abychom přijali tvou lásku. Otevři naše srdce, aby nastaly Vánoce v nás, abys ty byl v nás živý. Daruj nám hlubokou radost z tvého narození a dej, abychom žili v jistotě, že nás nikdy neopustíš skrze Krista našeho Pána. Amen. Tak, a kdo mi pomůže teďka odpočítat rozsvícení vánočního stromu? Tak od kolika začneme? Od stovky? Od desíti. Od desíti. Ten pan starosta teda laškuje tady. Jo. Tak schválně, takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Povedlo se, krásně jste to odpočítali. Krásné svátky vánoční všem.